Žrtoulavá kamera se dostala, respektive byla pozvána na LARP Rudobor. A já jsem tady s hlavním organizátorem Moricem, který je zároveň součástí brigády Nazair. Přesně tak. Co bys nám pověděl o akci jako takový? Akce jako taková je to vlastně LARPová akce, snaha o vytvoření světa zasazeného do reality světa Zaklínače a hráči se na ten víkend momentálně snaží nastoupit do nějakých rolí, vytvářet tady v tomto případě vojáky a stylizovat se do té mentality toho, jak by to fungovalo tady v Nilfgaardském táboře ve tvrzi s názvem Rudobor, která se nachází v severní Cintře a reagují na ten svět kolem sebe, co by udělali, když je někdo přepadne, jak se zachovají, když se tady třeba objeví nějaké nadpřirozené monstrum a podobně. Tu věc jenom hrajou nebo vyloženě jako i mezi sebou bojujou? Ten boj je pořád hraný, nechceme se úplně zabít. Navíc zrovna tenhle LARP se odehrává s měkčenými zbraněmi, takže ta bezpečnost je vyšší, jsou i LARPy se železnými zbraněmi, také je děláváme. Hodně lidí tady je se železem trénováno, ale i tak nepoužívají se ostré zbraně a nejde nám o to ty další lidi vyložně zranit, ale dochází ke kontaktnímu boji, takže mohou se stát zranění, je to fyzicky velmi náročné, je to do jisté míry nebezpečné. Sorry. Ale primárně jde o zábavu a s tím člověkem, se kterým třeba teď bojuji, tak zároveň se pak chci sejít večer u ohně a popovídat si. A máte nějaký výstrojní podmínky? Máme, na každé akci se ty podmínky liší. Tady je to třeba nastaveno tak, že pokud se člověk chce účastnit aktivně nějakých bojových akcí, tak musí mít minimálně funkční helmu, prošívaní cit a čím více zbroje, tím ten člověk se může cítit bezpečněji. Takže kroužkové zbroje, plátové a tak podobně. Hlavní, aby byly funkční, aby to nebyly nějaké levné napodobeniny, ale aby to byla zbroj, která, byť jsme ve fantasy světě, tak vychází z reálné historie. Ty základy tam jsou, je to staletím prověřený mechanismus. Když mluvíme o zbrojích, tak byť ty si s tím na Blavikonu třeba vystupoval jako v cosplay soutěži, tak tvrdíš, že ty vaše kostýmy nebo prostě zbroje, že jako nejsou cosplay. Tak co bys nám řekl o vybavení brigády Nazair? Moje představa cosplay je taková, že ten účel cosplay je co nejpřesněji vytvořit vizuální podobu té předlohy. A většinou se vytváří nějaké hlavní postavy, konkrétní charaktery. My k tomu máme přístup trochu z jiné strany, spíš té rekonstrukce historie, že neděláme hlavní charaktery, vytváříme si vlastní postavy, které ale sedí do toho světa a ta výstroj primárně je dělána funkční. Což znamená, že i kdybychom si vzali železné zbraně, šli bychom bojovat, tak fungují, když se tady nacházíme na akci, kdy momentálně je konec listopadu, není teplo, tak ta výstroj je dělaná na to, že se v těch podmínkách dá žít, spíš tady normálně ve stanech, na slámě, lidi tady prostě celý den chodí v bahně, v historických botech, takže cosplay nemusí být funkční. Cosplay je hlavně o to, aby vypadal vizuálně hezky a splňoval ty podmínky, co má pro to představení většinu na nějaké scéně. My tomu říkáme, že děláme living fantasy. Tedy není to historie, vycházíme z fantasy světa, ale snažíme se o to, aby veškerá ta výstroj byla vycházela z nějaké reality a měla nějakou svoji historickou předlohu, aby v současné době pro nás fungovala. Byť vizuálně se ladíme do podoby, kterou nastavil CD Projekt ve hrách Zaklínač. Zejména se inspirujeme druhým a třetím dílem, ale pořád v počítači je to jenom textura. My se to snažíme přivádět do reality, takže máme třeba nějaké drobné odlišnosti od toho, což právě by třeba cosplay mít neměl. My se nesnažíme držet té předlohy naprosto přesně a některé věci kvůli té praktičnosti si třeba musíme upravit, aby to fungovalo. Ale díky tomu pak si můžeme takovéhle akce dělat, že vyjedeme opravdu někam na víkend nebo i na více dní, není problém. A v té výstroji žijeme a snažíme se zapadnout do té atmosféry, co nejvíce to jde. A když jsi zmiňoval to místo tady a to bláto a tak podobně, tak kde my se to vlastně nacházíme, co to tady kolem nás je? Tady se nacházíme na takzvané fantasy vesničce Čisovice. Je to vesnička, která tady vznikla právě pro potřeby toho, aby vytvořil nějaké zázemí, jako kulisu pro LARPy a podobné akce. Rudobor v současné době je asi taková ta nejdrsnější akce, co se tu koná. Většinou se tady pořádají třeba i LARPy pro děti nebo takové ty jemnější akce, kde se lidi spíš tak sejdou a trošku si zahrajou nějakou vztahovou hru a podobně. My tady držíme kompletně noční hlídky a snažíme se do toho hodně šlapat. To, co tady je vidět, vyrostlo v průběhu několika let. My i tím, že se tady opakovaně vracíme, máme tady vynikající spolupráci, jsme za to moc rádi, tak se i pak aktivně třeba podívíme na
nějaké rekonstrukci té tvrze nebo vytváříme nějaké nové stavby, takže i část toho, co je třeba tady vidět, tak je práce nás jako brigády na zájem a zbytek tady dělají třeba zase jiné spolky a hlavně tedy ta organizace nebo spolek, který ten prostor vlastní.